Všechny obory lidské činnosti jsou založeny na jakýchsi principech, úplných základech, které platí stále, které vyjadřují to základní vědění o příslušném oboru. Naše specializace shromažďuje všechny tyto znalosti a z těch konkrétnějších témat se nejvíce zaměřujeme na oblast vytváření efektivních programů, algoritmů a také na oblast, jakým způsobem tyto algoritmy zapisovat, čili na oblast programovacích jazyků. Teoretická informatika naučí studenty rozlišovat mezi řešitelnými a neřešitelnými problémy. Neřešitelné problémy jsou takové, které nelze za pomoci počítače řešit. A to nejen těch dnešních, ale ani těch budoucnů. Naopak u těch řešitelných problémů se můžeme zajímat o to, jestli je umíme řešit efektivně. Já například mohu napsat počítačový program, který poběží rozumně jenom pro nějakou malou sadu dat. Jakmile vstup začnu zvětšovat, doba běhu se začne prodlužovat a ve finále může program běžet exponenciálně dlouho. To znamená třeba i tisíce let a já se ani nemusím dožít výsledků. Teoretickou informatiku jsem si vybral zejména proto, že umožňuje nejen si osahat vybrané oblasti IT, ale také do hloubky rozebírá veškerou teorii, která s tím stojí. Díky teoretické informatice se člověk naučí precizně formulovat a dokazovat svá tvrzení, protože většina věcí zde stojí na matematice a logice. Díky tomu pak člověk může nejen vysvětlit, jak věci fungují, ale také hlavně proč. Teoretická informatika je skvělá, protože vás naučí kriticky myslet. Ano, budou tu po vás chtít důkazy, ale je to proto, že tvrzení dané bez důkazu se dá taky bez důkazu vyvrátit. Sice to zní hodně teoreticky, ale v praxi to funguje tak, že když vám někdo něco řekne, zeptáte se proč, kde jsi to vzal a nikdo vás neopije rohlíkem. Dlouho jsem se nemohl rozhodnout, na kterou specializaci vlastně půjdu. Když jsem na FIT nastupoval, zajímala mě umělá inteligence, ale s tím, jak moje studium pokračovalo, uvědomil jsem si, že mě o dost víc zajímá, jak věci fungují uvnitř. Jak fungují operační systémy, na kterých programujeme, jak fungují programy, které tvoříme a díky tomu i, jak je napsat lépe. A to je vlastně moje cesta k teoretické informatice. V našem nedávném výzkumu jsme se zabývali tím, jak zjistit, zda je sociální síť odolná proti šíření falešných zpráv, případně tím, jak navrhnout postupy, jak její odolnost zlepšit. Ve spolupráci s kolegama z University of Bergen v Norsku a s kolegama z výzkumného ústavu v Chennai v Indii jsme pracovali na postupech návrhu sítí takových, které s minimální cenou poskytují požadovaná propojení. Já jsem se s kolegy z Technické univerzity v Berlíně zabýval problémem férových alokací. Ve férových alokacích se zabýváme tím, jak rozdělit z nějakého centrálního skladu nějakých předmětů, třeba roušek, respirátorů a podobných ochranných pomůcek, předměty mezi nějaké soutěžící subjekty, kterým říkáme agenty. Agent má nějaké preference nad těmito předměty a samozřejmě my chceme hledat takovou alokaci, která rozdělí všechny předměty a rozdělí je mezi agenty tak, aby si vzájemně nezáviděli. Na základě našeho výzkumu vznikl teoretický článek popisující ten algoritmus a zároveň také praktický článek, který naprogramoval bakalářský student a ten je v současné době také dneska zaslaný na konferenci. V naší laboratoři, která se jmenuje ELE, což je zkrátka z anglického Evolving Language Ecosystems, se věnujeme tomu, jakým způsobem se programovací jazyky mění v čase. A nejenom programovací jazyky jako takové, ale celý ten ekosystém, to znamená všechny programy, které v nich do té doby byly vytvořené. Když programovací jazyk změníte, nejedná se jenom o to, jakým způsobem upravit aktuálně ten jazyk jako takový, ale hlavní problém je, jakým způsobem tu změnu víceméně dostat ke všem projektům, které do té doby existují. Projekty, kterými se zabýváme, jsou většinou složité a jedná se o spoustu práce, což znamená, že studenti se u nás velmi aktivně zapojují. Vedeme spoustu diplomových prací a máme spoustu PhD studentů. Já jsem jedním z nich. Pracujeme na projektu datových struktur, které umožní vyhledávat a zároveň komprimovat data. Je to velmi důležité při zpracování DNA sekvencí, když máme jako příkladu databázi tisíce lidských genomů, ty genomy jsou vzájemně podobné, využíváme této vlastnosti a potom databáze, která by měla 1000krát délka lidského genomu, tak je mnohem menší, dosahujeme zhruba 2%, 2 až 3% a vyhledávání je to úměrné velmi rychlé.